Říká se, že svatba je nejšťastnějším dnem v životě matky. Ale pro mě to byl den, kdy se mi zhroutil celý svět. Několik hodin předtím, než měl můj syn říct ano, jsem dostala zprávu, z níž se mi sevřel žaludek. Nebyla od čísla, které bych znala. Nebyla tam žádná jména, žádný pozdrav, žádné varování, jen jedna věta napsaná velkými písmeny. Nic neříkej svému synovi. Zkontroluj garáž svého syna. Nejprve jsem si myslela, že je to vtip. Dokonce jsem se zasmála. Můj manžel Karl se holil v koupelně, když jsem mu to nahlas přečetla a žertovala. Nějaký idiot musel poslat zprávu na špatné číslo, ale něco v mém hlase ho přimělo přestat se holit. Co tam bylo napsáno? Ukázala jsem mu obrazovku. Zamračil se. To je divné. Kdo by věděl o garáži? Přesně tak. Můj syn Nathan nikdy nedal kód od garáže nikomu mimo rodinu. Bylo to jeho soukromé místo, jeho útočiště. Měl ji zamčenou pevněji než Fort Knox. Když jsem zírala na zprávu, po zádech mi přeběhl divný pocit. Slovník nebyl náhodný. Ten, kdo to poslal, neřekl garáž nebo zkontrolujte garáž. Řekli garáž vašeho syna, jako by mě znali Nathana, věděli něco. Karl řekl, že to asi nic není. Jsme jen nervózní. Velký den a tak. Snažil se to zlehčit, ale já nemohla. Moje posty už psaly odpověď. Kdo je to? Napsala jsem. Nic. Čekala jsem 5 minut. Stále nic. Znovu jsem zírala na zprávu. Nic neříkej svému synovi. Zkontroluj garáž svého syna. Nevěděla jsem proč, ale popadla jsem klíče. Karl se zeptal. Vážně tam jdeš? Neodpověděla jsem. Jen jsem řekla. Pokud to neskontroluju, budu na to myslet celý den. Svatba mého syna byla za 5 hodin. Už jsem měla na sobě župan. Vlasy jsem měla ještě na natáčkách a make-up napůl hotový. Ale nasedla jsem do auta. Jela jsem přes město a říkala si, že jsem hloupá, že to asi bylo špatné číslo nebo vtip. Nebo že Nathan možná plánoval překvapení v garáži a jeden z jeho přátel mi poslal tu zprávu, aby mě zmátl. Ale v hloubi duše jsem věděla, že to tak není. Něco mi nesedělo. Když jsem přijela k Nathanovu domu, všechno vypadalo normálně. Předjahrádka byla upravená. Příjezdová cesta byla čistá. Auto jeho snoubenky bylo pryč. Pravděpodobně už bylo na místě. Šla jsem k boční bráně a zadala kód do garáže. Špatně. Zkusila jsem to znovu. Špatně. Srdce mi začalo být rychleji. Změnil kód. Proč? Ruce se mi začaly potit. Zkusila jsem zadní vchod. Zamčeno. Šla jsem ke dveřím do kuchyně, také zamčeno. Už jsem to chtěla vzdát, když jsem si vzpomněla, že Nathan vždycky schovával náhradní klíč pod falešným kamenem u hortenzií. 100krát jsem mu za to nadávala. To už rovnou mohl vyvěsit ceduli, vloupání zde. Ale on mě nikdy neposlouchal. Našla jsem kámen. Klíč tam stále byl. Kov byl v mé ruce studený. Otevřela jsem dveře, vešla do kuchyně a tiše zavolala. Nathane, ticho. Chvíli jsem tam stála. Ruce se mi lehce třásly. Pak jsem šla ke dveřím garáže. U ledničky byl věšák na klíče. Na jednom z háčků byla cedulka s nápisem Garáž. Vzal jsem klíč, odemkl dveře a vstoupil do tmy. Nejprve mě zasáhl zápach. Nebyl to plyn, olej ani zatuchlá stará lepenka. Bylo to něco jiného. Ostré, sladké, eschnilé. Rozsvítil jsem světlo. To, co jsem uviděl, mi podlomilo kolena. Nejprve jsem si myslel, že je to manekín. Byla to žena. Stála ke mně zády, přivázaná k židli. Hlava jí bezvládně visela dopředu. Zakřičela jsem. Nechtěla jsem. Ten zvuk ze mě vyletěl, než jsem ho stačila zastavit. Ucouvla jsem a narazila do police s nářadím. Kladivo spadlo na podlahu. Žena se nehýbala. Zrak se mi zamlžil. Silně jsem mélkala a snažila se pochopit, co vidím. Pak můj pohled padl na její šaty. Bledě růžové, krajkové, povědomé. Viděla jsem je před 2 týdny, visely ve výloze svatebního salonu.
Nathanova snoubenka mi je ukázala na Pinterestu. Srdce se mi téměř zastavilo. Ne, zašeptala jsem. Ne, ale byla to ona. Měla stejné vlasy. Stále měla na nohou boty. Jedna podpatka byla zlomená. Nevěsta mého syna. Nemohla jsem se hýbat. Nemohla jsem dýchat. Zakopla jsem a spadla do kuchyně, kde mi vypadl telefon. Zvedla jsem ho třesoucíma se rukama a pokusila se zavolat 911, ale posty mi neposlouchaly. Telefon mi znovu vyklouzl. Opřela jsem se o zeď a lapala po dechu. V tu chvíli jsem si všimla něčeho na kuchyňském stole. Červená složka s jedním slovem napsaným černým fixem. Máma. Zírala jsem na ni, pak jsem pomalu natáhla ruku a otevřela ji. Na první stránce byly desítky vytisknutých e-mailů. Mezi mým synem a někým jménem a další byla fotografie. Zornité obrázky Nathana stojícího s jinou ženou, dážící se za ruce, líbající se znovu a znovu, v různých datech, na různých místech. Ta žena nebyla jeho snoubenka. Listovala jsem dál a pak jsem to uviděla. Oddací list, datovaný před 6 měsíci, stejný ženich, jiná nevěsta. Křik mi uvízl v kesku. V tu chvíli se zabouchly přední dveře. V chodbě se ozvaly kroky. Už jsem nebyla sama. Zvuk těch kroků mě paralyzoval. Byly pomalé, rozvážné, přibližovaly se, nespěchaly, neváhaly, byly sebevědomé, jako by osoba kráčející po chodbě už věděla, že tam jsem. Jako by chtěla, abych je slyšela. Nemohla jsem utéct. Kolena mi stále nefungovala. Moje mysl křičela. Pohni se, ale moje tělo neposlouchalo. Stála jsem jako přimrazená u kuchyňské linky a svírala červenou složku, jako by to byla jediná věc, která mě dážela v realitě. Kroky se zastavily těsně za dveřmi kuchyně. Viděla jsem stín na podlaze. Pánské boty, hnědé kožené, naleštěné, takové, jaké nosil Nathan, když chtěl na někoho zapůsobit. A pak jsem uslyšela jeho hlas. Klidný, chladný, vypočítavý. Zajímalo mě, jak dlouho ti bude trvat, než to otevřeš. Zvedla jsem hlavu. Nathan stál ve dveřích, jeho tvář byla nečitelná, nebyl rozlobený, nebyl překvapený, jen prázdný. Neznala jsem svého syna. Co je to? Zašeptala jsem. Co se děje? Podíval se na složku v mých rukou. Neměla si to vidět až po svatbě, ale plány se asi změnily. Nemohla jsem dýchat. Nathane, co si to udělal? Vešel do kuchyně pomalu a tiše jako dravec. Nikdy si mě neposlouchala. Mami. Vždycky si smyslela, že víš všechno nejlíp. I když jsem tě prosil, aby si tátu nevzala, udělala si to. I když jsem ti řekl, že nechci být jako on, tlačila si mě. Tlačila si mě do tohoto života, do této masky. Kde je? Vybuchla jsem. Kde je Emily? Co dělá v té garáži? Mírně naklonil hlavu. Emily? Pak se usmál. Ach, ty si pořád myslíš, že tam venku je Emily. Stuhla mi krev v žilách. O čem to mluvíš? Přiblížil se ke mně. To není Emily. To je Ashley, moje žena. Zrak se mi zamlžil. Cože? Tvoje žena? Ty si dnes bereš Emily. Dne, řekl pevně. Dnes si beru Emily veřejně. Ale s Ashley jsme manželé už od února. Potichu, legálně. Věděla, o co jde. Dohodli jsme se, že to nebude mít vliv na druhou svatbu, dokud nezačala žárlit. Upustil jsem složku. Děláš si srandu. To je šílené. Co je to s tebou? Přiblížil se. Ashley vyhrožovala, že to zveřejní. Že Emily všechno řekne. Myslela si, že mě může zničit. Myslela si, že láska jí dává moc. A ty? Co? Co jsi jí udělal? Zašeptal jsem. Je naživu? Jeho oči potemněly. Byla naživu, když jsem jí svázal. Možná ještě je. Nezabil jsem ji, jestli se na to ptáš, ale musel jsem ji zastavit. Mami, všechno, co jsem vybudoval, všechno, na čem jsme pracovali, je v sázce. My? Zakřičel jsem. Co myslíš tím my? Zatěl čelisti.
Táta nezná všechny podrobnosti, ale ví dost. Pomáhal s předmanželskými smlouvami. Pomáhal zakládat fiktivní společnosti. Věděl, že potřebuju páku, ochranu. Nejsem jako on, ale učil jsem se od něj. Bože můj, vydechla jsem. Ztratil si rozum. Nathan se ani nehnul. Ne, našel jsem svou cestu. Už nejsem ten kluk, kterého si vychovala. Sáhla jsem po telefonu, ale on byl rychlejší. Vytrhl mi ho z ruky a hodil ho do umyvadla. Nikomu nebudeš volat. Ne, dokud ti to nevysvětlím. Vysvětlíš co? Vyštěkla jsem. Že jsi monstrum. Že jsem přeživší, řekl chladně. A ty mi pomůžeš. Pomůžu ti? Zbláznil ses? Půjdeš na tu svatbu, budeš se usmívat a předstírat, že je všechno v pořádku. Budeš stát vedle Emily a požehnáš našemu manželství. A po líbánkách Ashley tiše a navždy zmizí. Podepíše dohodu o mlčenlivosti, vezme si odškodné a zmizí. Nikdo se to nemusí dozvědět. A pokud to neudělám, zeptala jsem se, pokud odtud odejdu a půjdu rovnou na policii, Nathanův hlas se stišil. Pak už nikdy neuvidíš svou vnučku. Stuhla jsem. Co si to řekl? Přiblížil se ještě blíž. Ashley měla dítě, mami. Nikomu to neřekla, ani mě, až do minulého týdne. Myslela si, že to všechno změní. Že mě donutí opustit Emily. Začít znovu. Ale já mám plány. To dítě je jejich součástí. A pokud nechceš přijít o všechno, budeš se řídit pokyny. Podlomila se mi kolena. Sklouzla jsem na podlahu, srdce mi bušilo, hlava se mi točila. Dítě, tajné manželství, žena svázaná v garáži. Můj syn, moje vlastní dítě, se stal někým nepoznatelným. Podívala jsem se na něj skos sauzy. Nathane, prosím, to nejsi ty. Přikrčil se, oči měl tvrdé. Teď ano. Vstal, šel k ledničce, nalil si sklenici pomerančového džusu a vypil ji, jako bychom diskutovali o počasí. Pak se otočil a hodil mi malou obálku. To je proslov, který proneseš během svatebního přípitku. Napsal jsem ho pro tebe. Nacvič si ho. Buď přesvědčivá. Zírala jsem na obálku, jako by byla napuštěná jedem. Myslíš si, že mě můžeš donutit lhát za tebe? Už klíbil se. Nemyslím si to. Vím to. Pak odešel z kuchyně a nechal mě na podlaze, zdalcenou. Ale to nejhorší ještě nebylo za mnou. Ještě ne. Protože když jsem tam seděla a snažila se dát dohromady své myšlenky, zaslechla jsem něco slabého. Něco, co přicházelo z garáže. Byl to hlas, slabý, lapající po dechu. Pomoz mi. Rozběhla jsem se. Vrhla jsem se k garáži, jako by si moje tělo konečně vzpomnělo, jak se hýbat. Srdce mi bušilo tak silně, že jsem sotva slyšela cokoliv jiného. Ale ten hlas tam stále byl, slabý, suchý, zoufalý. Pomoz mi, prosím. Byla to žena, Ashley. Byla naživu. Nešikovně jsem manipuloval s garážovými vraty a málem upustil klíč. Prsty se mi třásly tak silně, že mi to trvalo 3 pokusy, než jsem je otevřel. Otevřel jsem vrata a vklopítal dovnitř, kde mě jako zeď zasáhl kyselý zápach potu a paniky. Když jsem vešel dovnitř, světlo nad vraty zablikalo. Stále tam byla, schábená ve stejné pozici. Ale teď se jí lehce chvěly prsty a viděl jsem, jak se jí pohybují rty. Ashley, zašeptal jsem. Trochu pohnula hlavou a sotva otevřela oči. Vodu, běžel jsem k ní. Byla pevně přivázaná k židli plastovými pásky kolem zápěstí a kotníků. Měla bledou pleť, popraskané rty a tvář. Bože, její tvář byla pohmožděná. Zadýchala jsem se. Bože můj, Ashley, jsem tady. Dostanu tě ven. Pomalu mrkala a po tváři jí stékaly slzy. Řekl, že, když budu mluvit. Klekla jsem si vedle ní, vytáhla z šuplíku kapesní nůž a opatrně přeřezala stahovací pásky. Ešešeš, to je v pořádku. Teď tady není. Seženeme ti pomoc. A co dítě? Zakňourala. Vzal mi dítě. Stuhla jsem. Cože? Řekl mi, že mi ji vezme, jestli to někomu řeknu.
Nevěděla jsem, že to udělá. Její hlas se zlomil a ona se rozplakala. Konečně jsem přeřezala poslední pouta a zachytila ji, když se mi zhroutila do náruče. Dostanu tě odtud, řekla jsem. Půjdeme do nemocnice, na policii, všechno. Dne, žádná policie, zašeptala. On ji zabije. Říkal, že má lidi. Dozví se to. Ashley, poslouchej mě. Řekl jsem pevně. Prošla jsi peklem, ale teď mi musíš věřit. Pokud budeme mýučet, vyhraje a udělá něco horšího. Viděl jsem to v jeho očích. Už to není můj malý kluk. Slabě přikývla. Dobře. Pomohl jsem jí do kuchyně a snažil se ji udržet na nohou. Vzal jsem láhev vody a pomohl jí napít se. Lekala se každého zvuku, každého skřípání ve zdech. Kde je dítě? Zeptal jsem se. Víš, kde ji dáží? Přikývla. U jeho kamaráda Mitche v kopcích. Říkal, že tam ji nikdo nenajde. Má kameru. Sleduje ji na dálku. Ježíši, vydechla jsem. Ashley, potřebujeme plán. Nemůžeš tady zůstat a já nemůžu jít na svatbu a předstírat, že je všechno v pořádku. Musíš, řekla chraplavým hlasem. Sleduje tě. Má kamery. Slyšela jsem ho říkat, že jednu dal do tvého auta a druhou do tašky s šaty. Pokud uděláš něco mimo rutinu, bude to vědět. A pak je pryč. Po zádech mi přeběhl mráz. Chceš mi říct, že musím jít na tu svatbu a předstírat, že se nic nestalo, zatímco on dáží tvé dítě jako rukojmí? Přikývla. Jen tak dlouho, aby někdo jiný mohl jednat. Sama to nezvládneš. Ale možná někdo, koho nečeká. Podívala jsem se na ni a v hlavě se mi zrodil nový nápad. Vzala jsem telefon z umyvadla a zaklela. Byl promočený. Mrtvý. Nathan ještě mluví se svým spolubydlícím z Vysoké? S kým tichým? Tým. Ashley zamrkala. Jo. Pohádali se, ale Theo mě vždycky varoval. Říkal, že Nathan něco tají. Dobře, řekla jsem. Pak je to naše nejlepší šance. Pomohla jsem Ashley lehnout si na gauč v obýváku. Dala jí deku a řekla jí, ať je potichu. Budu předstírat, že jsem sem nikdy nešla. Půjdu na svatbu, budu se usmívat, předstírat, ale jakmile budu uvnitř, najdu Thea. Slabě mě chytila za ruku. Bude se tě snažit zastavit. Buď opatrná, přikývla jsem. Jsem jeho matka. Myslí si, že mě zná. To je jeho chyba. Odešla jsem zadním východem, opatrně jsem vrátila falešný kámen na místo a otřela kliku dveří rukávem. Vrátila jsem se k autu a uviděla něco, z čeho mi stuhla krev v žilách. Pod bočním zrcátkem bylo připevněné malé černé zařízení. Sledovací zařízení. Opravdu mě sledoval. Zachovala jsem neutrální výraz, nastoupila do auta a odjela domů. Neplakala jsem. Nekřičela jsem. Nacvičila jsem si svou masku. Když jsem vjela do příjezdové cesty, vypadala jsem jako dokonalá matka ženicha. Karl už měl na sobě smoking. Kde jsi byla? Zeptal se. Šla jsem zkontrolovat květiny. Zalhala jsem. Květinářství poslalo SMS, že jsou špatné. Falešný poplach. Zvedl obočí, ale netlačil na mě. Věděla jsem, že Karl ví víc, než kdy přiznal. Možná nevěděl o Ashley. Možná nevěděl o dítěti, ale věděl, že Nathan je nebezpečný a rozhodl se to ignorovat. Šla jsem nahoru a oblékla se. Šaty mi připadaly těžší než kdy jindy. Make-up mi připadal jako válečná barva. Podívala jsem se na sebe do zrcadla a zašeptala. Máš 2 hodiny. Nezlom se. V kostele bylo všechno dokonalé. Bílé květiny, zlaté běhouny, jemná hudba, usmívající se a smějící se lidé a můj syn stojící u oltáře jako princ. Uviděla jsem Thea 3 řady za mnou. Samotného, s brýlemi, nervózního. Nechal jsem ho být a šel jsem si sednout vedle něj. Ahoj, Theo, zašeptala jsem. Vypadal překvapeně. Paní Vrigahtová. Gratuluji. Děkuji, řekla jsem a usmála se, jako by bylo všechno v pořádku. Pořád se bavíš s Nathanem? Ani ne,
odpověděl opatrně. Odcizili jsme se. Kvůli Ashley? Zeptala jsem se. Zamrkal. Jak to víš? Xakim je v bezpečí. Potřebuju tvou pomoc. Jeho výraz se okamžitě změnil. Byl vážný a soustředěný. Co potřebuješ? Je tu dítě, sledovací zařízení a muž jménem Mitch. Musíme jednat rychle. Přikývl. Mám kamaráda v kyberkriminalitě. Dej mi 5 minut. Vstala jsem, znovu se usmála a vrátila se do přední lavice. Nathan mě uviděl. Jeho výraz byl klidný, ale jeho oči mě příliš dlouho sledovaly. Něco věděl a já věděla, že tahle hra musí skončit před západem slunce, protože pokud ne, přijde o život víc než jeden člověk. Sedla jsem si a čekala na Teoův návrat. Srdce mi bušilo jako buben v pohřebním pochodu. Seděla jsem na okraji lavice, svírala svou malou kabelku, jako by to byla záchranná lana, a srdce mi bušilo v uších. Elegantní hudba, tiché šumění davu, svěží šustění šatů a obleků, to vše se vytratilo do pozadí. Sledovala jsem Tia 3 řady za mnou. Vytáhl telefon a něco rychle psal. Oči měl upřené na obrazovku a čelo svraštělé. Pak vstal nenápadně, klidně, jako by se nic nedělo. Vyklouzl boční uličkou a zmizel v hale kostela. Sevřelo se mi žaludek. Potřebovala jsem, aby si pospíšil. Svatba měla začít za pár minut a Nathan mě sledoval jako jestřáb. Lehce jsem otočila hlavu a setkala se s jeho pohledem. Jeho rty se zvedly v úsměvu, který se však nedostal až k očím. Vynutila jsem si úsměv. Koordinátor obřadu na nás zamával ze strany a dal nám znamení, že je čas. Emily se chystala přijít. Nathan kráčel k oltáři a jeho svědci šli za ním jako poslušné skýny. Můj manžel Karl si povídal s několika příbuznými, příliš uvolněný na muže, jehož syn dážel ženu svázanou v garáži. Cítila jsem, jak mi v žaludku vře znechucení, ale nemohla jsem to dát najevo. Ještě ne. Hudba se změnila. Všichni vstali, dvojité dveře se otevřely a tam byla Emily, kráčející v zářivě bílé róbě, dážící se za ruku svého otce. Vypadala krásně, nevinně, salcervoucí nevědomá pasky, do které kráčí. Prsty jsem se zatěla do kabelky. Neměla jsem tušení, co Theo zjistil, jestli vůbec něco. Ale věděla jsem, že se musím dážet, alespoň dokud nezískáme více času. Kněz začal mluvit a jeho hlas se rozléhal po celé katedrále. Neslyšela jsem ani slovo. Oči mi neustále uhýbaly k zadní části kostela. Theo se ještě nevrátil. To nebylo dobré. Nathan a Emily teď stáli vedle sebe, tváří v tvář, s rukama jemně se dotýkajícími. Vize dokonalého páru. Úplná lež. Začala jsem se cítit závratně. Potřebovala jsem dýchat. Pomalu jsem vstala ze svého místa, předstírala lehký kašel a tiše vykročila z přední lavice. Karl se ke mně otočil s zmateným výrazem. Zašeptala jsem, potřebuju vzduch, přikývl. Vyšla jsem ven, srdce mi bušilo, a spěchala jsem boční chodbou. Našla jsem Tia v šatně, jak přechází sem a tam. Co jsi zjistil? Sykla jsem. Zvedl oči. Hodně. Jeho kamarád Mitch, skutečné jméno Mitchell Reyes. 3 předchozí případy, 1 otevřený. Vlastní chatu 30 minut severně. Žádný mobilní signál, ale je tam satelitní internet a kamera. Připojuje se k ní ze svého telefonu. A to dítě? Zeptala jsem se. Viděl jsi ji? Ano, řekl Theo a vytáhl telefon. Ukázal mi fotografii. Malá holčička, asi 5 nebo 6 měsíců stará, ležící sama v přenosné postýlce v dřevěné místnosti. Málem jsem se podlomila v kolenou. Kde to je? Tady, řekl a umístil špendlík na mapu. Už jsem to poslal svému kamarádovi z policie. Má volno, ale právě tam jede s dalšími 2. Neoficiálně, ale rychle. Je v pořádku? Vypadá nezraněná, ale sama. Mitch musel odejít, aby jsem mohl přijet. Cože? Stuhla jsem. Myslíš, že je na svatbě? Jo, řekl Theo. Viděl jsem ho předtím. Vysoký chlap v šedém obleku, s krátkými vlasy, sedí u východu.
Myslím, že tě sleduje. Moje mysl pracovala na píjné obrátky. Jestli uvidí, že Ashley chybí nebo že se chovám divně, zavolá Nathanovi. Theo přikývl. Což znamená, že musíme pokračovat, jako by se nic nedělo. Ne, řekla jsem tiše. Musíme to ukončit teď, před sliby. Vystavíš Emily nebezpečí. Ona už je v nebezpečí, odsekla jsem. Jestli si ho vezme, bude právně vázána k muži, který svázal svou ženu a unesl svou vlastní dceru. K dítě, jestli zjistí, že jsme ho odhalili, všechno zničí. Theo se na mě podíval. Tak jaký je plán? Ty seženeš záznam, řekla jsem. Tvůj přítel musí zachytit dítě, zajistit ho a pak ukončíme svatbu u oltáře. Jsi si jistá? Naprosto. Theo přikývl a odešel, s telefonem přitisknutým k uchu. Chvíli jsem stála a sbírala síly. Pak jsem se vrátila, s vyrovnaným dechem a klidným výrazem. Vrátila jsem se na své místo právě ve chvíli, kdy oddávající řekl. Pokud má někdo z přítomných důvod, proč by tito dva neměli být spojeni svátostí manželství, ať promluví nyní, nebo navždy mlčí. Vstala jsem. Celá místnost se otočila. Emily vypadala překvapeně. Nathanův obličej stuhl. Odkašlala jsem si. Mám. Ozvalo se zívnutí. Nastalo napjaté ticho. Oddávající se zakoktal. Medam, tohle je. Řekla jsem ano. Zopakovala jsem. Nathan zaťal čelisky. Mami, sedni si. Ne, řekla jsem. Tato svatba nemůže pokračovat, protože ženich je již ženatý. Místnost explodovala vzdechy a šepotem. Emily zírala na Nathana, ohromená. O čem to mluví? Nathan se hlasitě a falešně zasmál. Je zmatená. Moje matka není poslední dobou v pořádku. Vaše žena se jmenuje Ashley, řekla jsem a vykročila uličkou. Je svázaná ve vaší garáži. Viděla jsem ji. Mluvila jsem s ní. Dav vybuchl. Karl vstal. Susan, co to děláš? Pokračovala jsem. A je tam dítě, malá holčička, schovaná v odlehlé chatě. Tvoje vnučka Emily. Nathan ke mně přistoupil, jeho tvář stmavla. Musíš hned přestat. Co? Řekla jsem. Budeš mi vyhrožovat, jako si vyhrožoval Ashley, nebo Mitch vezme dítě a zmizí. Ozval se hlas zezadu. Je pryč, zavolal muž. Ten chlap v šedém obleku právě vyběhl bočním východem. Theo přiběhl o vteřinu později. Mají to dítě, řekl zadýchaně. Je v bezpečí. Nathan se na mě váhl, ale dva muži z publika ho srazili k zemi, než se ke mně dostal. Hosté křičeli. Emily se zhroutila na podlahu a vzlikala. Její otec k ní spěchal. Karl jen pomalu seděl, třel si čelo a nebyl schopen promluvit. Během několika minut budovu zaplavila policie. Někdo je už zavolal, když jsem vstal. Nathan byl spoután, měl skloněnou hlavu a stále míčel. Ale jeho oči zůstaly upřené na mé, hořely něčím hlubším než nenávistí, něčím jako zrada. Neodvrátil jsem pohled. Nemohla jsem. Emily byla odvedena v náručí své matky a plakala. Hosté stáli kolem v šokovaném tichu. Svatba byla zničena, tajemství odhaleno. Ale ještě to neskončilo. Ne ještě. Protože když jsem se konečně posadila, abych popadla dech, Theo se ke mně naklonil a zašeptal mi něco, z čeho mi znovu přeběhl mráz po zádech. Ještě jedna věc. To dítě. Její rodný list byl aktualizován minulý týden. Nathan změnil jméno. Na jaké? Zeptala jsem se. Theo mi ukázal fotku. Bylo na ní napsáno. Otec, Nathan Wright. Matka, neznámá. Opatrovnictví, duše. Zírala jsem na slovo, neznámá. Proč by to dělal? Nevím, řekl Theo. Ale něco mi říká, že Ashley není jediná, před kterou něco tají. Podívala jsem se ke dveřím, kde policie odváděla Nathana. Nenapadal se, nemluvil, ale způsob, jakým se usmál těsně předtím, než ho vtlačili do auta, mě mrazil až do morku kostí. Tohle ještě neskončilo. Ani zdaleka ne, protože monstra jako Nathan se nevzdávají bez boje. Svatba měla skončit palsteny, polibkem a potleskem.
Místo toho skončila sirénami a mým synem odvedeným v poutech, zatímco moje snacha se zhroutila v sujzách vedle rozbité kytice bílých lilií. Neplakala jsem. Nemohla jsem. Ne proto, že bych nebyla zlomená, ale protože jsem věděla, že jakmile začnu, už nikdy nepřestanu. Stála jsem v hale kostela a zírala skos skleněné dveře, jak se červená a modrá světla odrážejí od mramorové podlahy. Hosté se pomalu rozcházeli, ohromení a šeptali si. Někteří na mě zírali, jako bych byla padouch. Jiní se mi ani nedokázali podívat do očí. Bylo mi to jedno. Ohlédla jsem se přes rameno a uviděla Emily obklopenou svou matkou, 2 družičkami a záchranářem. Neměla závoj. Řasenka se jí rozmazala po polovině obličeje. Vypadala, jako by za 15 minut zestárla o 5 let. Její matka mě uviděla a přistoupila ke mně. Její podpatky klapaly jako kladiva na dlaždicích. Proč si nám to neřekla dřív? Sykla. Nechala si jít k oltáři s tím, že jsem celou pravdu znala teprve před pár hodinami, řekla jsem klidně. A riskovala jsem všechno, abych tomu zabránila. Milovala ho, řekla žena se zaťatými zuby. Nezničil si jen svatbu, zničil si jí život. Ne, řekl jsem tiše. To udělal Nathan. Já jsem to jen odhalil. Otočila se a odešla. Sevřela svou dceru v hořkém obětí. Zavřel jsem oči a vydechl. Pak se vedle mě objevil Theo. Musíme jít, řekl. Teď? Co se stalo? Ashley je pryč. Cože? Vydechl jsem. Jak zmizela? Opustila úkryt. Nikdo ji neviděl odejít. Policista, který ji hlídal, na chvíli odešel do kuchyně. Když se vrátil, gauč byl prázdný. Ale proč by to dělala? Stuhla jsem. Ne, nechala vzkaz, řekl Theo. Vytáhl z kapsy saka zmačkaný papír a podal mi ho. Otevřela jsem ho. Susan, děkuji, že jsi mě zachránila, ale tohle ještě neskončilo. Pro mě ne. Musím zmizet, než mě Nathan znovu najde. Prosím, ochraňuj mou dceru. Je vše, co mi zbylo. Vím, že nejsem v bezpečí, ale pokud zůstanu, ona také nebude. Najdu tě, až to bude bezpečné. Přečetla jsem to 2krát, pak po 3, pak se mi podlomila kolena a Theo mě zachytil. Utekla, zašeptala jsem. Nevěří zákonu. Můžeš jí to mít za zlé? Řekl tiše. Nathan je chytrý, má konexe, peníze uložené v zahraničních účtech, právní mezery, které jsme pravděpodobně ještě ani neobjevili. Ještě mají to dítě? Ano, řekl Theo. Prozatím ji mají v péči sociálka, ale někdo ji bude muset legálně převzít. Zírala jsem na něj. Je to moje vnučka. Musíš podat žádost o svěření do péče. Může to chvíli trvat. Nezůstane u cizích lidí, řekla jsem pevně. Vezmu si ji. Vystavíš se nebezpečí. To jsem udělala už v momentě, kdy jsem otevřela garážová vrata. Pomalu přikývl. Tak ti pomůžu. V tu chvíli přišel Karl. Byl bledý a na čele měl pot. Susan, musíme si promluvit. Vybuchla jsem. Všechno je v plamenech a ty si chceš povídat. Věděl jsem to, řekl prostě takhle. Chladně, bez emocí, pravdivě. Cože? Věděl jsem o Ashley. Věděl jsem, že má jinou ženu. Nevěděl jsem o dítěti, garáži ani násilí, ale věděl jsem, že vede dvojí život. Udělala jsem k němu krok a nic si neřekl. Řekl mi, že to má pod kontrolou, že chrání naše jméno, naše dědictví. Donutil mě slíbit, že se do toho nebudu plést. Nechal si ho zničit život té dívce, zašeptala jsem. Nechal si ho zneužít ženu jako porno a usmíval se přitom. Myslel jsem, že se to po svatbě uklidní, zamumlal. Řekl, že Ashley odejde potichu. Málem umřela. Otočila jsem se a odešla. Nebylo co dodat. Bylo mi jedno, že máme stejné příjmení. Karl už nebyl součástí mé rodiny. Jela jsem sama do centra CPS. Když jsem dorazila, dítě, moje vnučka, spalo v dece s kreslenými mráčky. Sociální pracovnice se na mě podívala s pochybnostmi a soucitem. V systému nemá jméno. Žena řekla,
Jen holčička, že? Podívala jsem se na dítě a zatajila dech. Měla Nathanův nos, ale oči měla jemné, hluboké, jako Ashley. Můžu ji pochovat? Žena přikývla. Natáhla jsem se a zvedla dítě do náruče. Pohla se, zívla a přitulila se ke mně. Teď jsi v bezpečí, zašeptala jsem. Mám tě, jste příbuzná? Zeptala se sociální pracovnice. Jste babička a máte v úmyslu ji vychovávat, chránit a milovat. Máte právní dokumenty? Ještě ne, odpověděla jsem. Ale seženu je, přikývla. Pak budete muset zůstat poblíž. Začneme s nouzovými pěstounskými dokumenty, kde budete uvedena jako opatrovnice. Je to dočasné, ale dávám to opatrovnictví, dokud to soud neprojedná. Rozumím, řekla jsem. Zůstanu tak dlouho, jak bude třeba. Odjela jsem s dítětem. Usnula na zadním sedadle, když jsem jela k sestře na okraji města. 3krát mi zazvonil telefon. Karl, Nathanův právník, neznámé číslo. Všechny hovory jsem ignorovala. Nebyla jsem připravená mluvit. Ne, dokud jsem nevěděla, co bude dál. U sestry jsem dítě nakrmila, přebalila a sledovala, jak spí. V pokoji bylo ticho, na stěnách se odráželo měkké světlo lampy. Poprvé za několik dní jsem pocítila klid, než mi znovu zazvonil telefon. Zpráva. Žádné jméno, jen číslo a řádek textu. Není tvoje. Zírala jsem na to a slova se mi vryla do mozku. Klepala jsem na odpověď. Kdo je to? Okamžitě přišla další zpráva. Myslíš, že je po všem? Není. Podívej se do obálky ve své kabelce. Ruce se mi začaly třást. Otevřela jsem kabelku. Pod kapesníkem byla malá hnědá obálka, kterou jsem předtím neviděla. Bylo na ní napsáno moje jméno. Otevřela jsem ji. Uvnitř byla moje fotka, jak dážím dítě, pořízená před pár hodinami před úřadem CPS. Úhel byl vzdálený. Fotka střechy. Pak jsem vytáhla druhou fotku. Byla na ní Ashley, sedící sama v autě a dívající se přímo do objektivu. Za ní byla další postava, rozmazaná, která ji sledovala. Zpráva napsaná na zadní straně fotky mě zmrazila. Vždycky tě sledujeme. Upustila jsem fotografii a podívala se z okna. Nic. Jen stromy, ticho, tma. Ale věděla jsem, že ten, kdo poslal původní vzkaz, ten, který mě varoval, abych zkontrolovala garáž, ještě neskončil. Možná mi jednou pomohl. Možná se teď obrátil proti mně. Přitiskla jsem si dítě k hrudi. Neplakala jsem. Nekřičela jsem. Zašeptala jsem, ať si přijdou. Už se tmy nebojím, ale mýlila jsem se. Protože když jsem se ráno probudila a znovu zkontrolovala telefon, čekala na mě nová zpráva. Myslíš, že je to Ashleyna? Není. Zírala jsem na obrazovku a znovu četla zprávu, jako by se mohla změnit, když budu dost často mezkat. Myslíš, že je to Ashleyna? Není. Co to vůbec znamenalo? Podívala jsem se na dítě, které klidně spalo v přenosné kolébce vedle postele. Z jejího malého hrudníku se s každým nádechem ozývalo jemné sípání. Vypadala přesně jako Nathan. To bylo jasné. Ale teď se mi v hlavě honila otázka, na kterou jsem se neodvážila zeptat. Kdo byla její matka? Odpověděla jsem SMS-kou. Kdo jsi? Dokaž to. Žádná odpověď. Vstala jsem a začala přecházet po pokoji. Moje sestra byla dole s dětským monitorem. Potřebovala jsem odpovědi. Pokud to dítě nebylo Ashleyno, znamenalo to jediné. Nathan znovu lhal, což také znamenalo, že tam venku byl někdo jiný, někdo, koho jsem neznala. Vzal jsem klíčky od auta a jel rovnou za jediným člověkem, který by mohl něco vědět. Karlem. Nechtěl jsem ho vidět. Nechtěl jsem s ním ani dýchat stejný vzduch. Ale Karl věděl víc, než přiznal, a teď jsem potřeboval každou informaci. Otevřel dveře, měl zmačkanou košili, neoholenou tvář a červené oči. Už jsi zpátky? Zeptal se s hořkým smíchem. Řekni mi všechno. Vyštěkl jsem. To už jsem udělal. Dne, řekla jsem a vešla dovnitř.
Řekli si mi, že víš o Ashley. Nemluvím o ní. Mluvím o tom dítěti. Stuhl. V zprávě stálo, že není Ashleyno. Karl odvrátil pohled. Neměl si to číst. Stuhla jsem. Věděl si to. Věděl si, že to není Ashleyno dítě. Neměla přežít. Zamumlal. Co? Co tím myslíš, přežít? Karl se otočil, tvář se mu rozpadla. Nathan měl další poměr. Jednorázovku. Zpočátku si ani nepamatoval jméno té dívky. Pracovala v jednom z hotelů, do kterých jsme investovali. Noční manažerka, 22 let, jmenovala se Marcy. Sevřelo se mi hádlo. Kde je? Ona. Přišla za ním před 6 měsíci. Byla těhotná a chtěla pomoc. Nathan jí nabídl peníze. Ona odmítla. Řekla, že nechce, aby ji někdo platil. Řekla, že chce, aby jejich dítě mělo otce. Tak on spanikařil. Řekl, že všechno zničí, že nemá žádný důkaz. Co se stalo? Zemřela, zašeptal Karl. Autonehoda. Ale nemyslím si, že to byla nehoda. Podlomila se mi kolena. Dítě přežilo. Bylo předčasně narozené. Nathan nechal někoho zfalšovat záznamy. Všem řekl, že dítě je Ashleyno. Ani Ashley nevěděla pravdu. Pomalu jsem ustoupila. Ty si to dopustil. Dozvěděl jsem se to až poté, co se to stalo. Když jsem ho konfrontoval, jen se na mě podíval a řekl. Takhle je to lepší. Teď mi ji nikdo nemůže vzít. Zakryla jsem si ústa, abych potlačila výkřik, který se mi dral z hádla. Je nevinná, zašeptala jsem. Gatek nemá nikoho. Má tebe, řekl Karl. Ne, odsekla jsem. Měla mě, dokud si tuto pravdu nezahrabal pod svou pýchou. Otočila jsem se a vyběhla ven. Identita dítěte byla vymazána ještě dřív, než otevřela oči. Její matka byla pryč, otec ve vězení, prarodiče zbabělci a lháři. A přesto musela žít. Jela jsem rovnou k soudu. Podala jsem žádost o nouzové opatrovnictví, předložila všechny dokumenty, které Theo shromáždil, a předala všechny důkazy, které jsem měla. Řekla jsem úředníkovi, že pokud se někdo pokusí napadnout opatrovnictví, chci být okamžitě informována. Když jsem se vrátila do domu své sestry, dítě bylo vzhůru. Dívala se na mě velkýma hnědýma očima, které neměly ponětí o zlu, do kterého se narodila. Vzala jsem ji do náruče. Neplakala. Jen se dívala, zkoumala a pak se usmála. Nevelkým úsměvem, jen lehkým pohnutím rtů. Ale to mě zlomilo. Sedla jsem si na podlahu a plakala jsem tak silně, jako už dlouho ne. Ne kvůli Nathanovi, ne kvůli Ashley, ne kvůli minulosti. Plakala jsem kvůli dítěti, kvůli budoucnosti, kvůli hoře, kterou jsme teď museli zdolat. Uplynuly 2 týdny. Nathanovi byla zamítnuta kauce. Policie měla dost důkazů, aby ho zadržela za několik trestných činů. Neoprávněné uvěznění, podvod, ohrožení, možná dokonce zabití, pokud vyšetřování Marciny Smáti potvrdí podezření. Ashley se nikdy neobjevila, ale přišel dopis. Bez zpáteční adresy, bez známky, jen tak ho jednoho rána někdo hodil do schránky. Stálo v něm: Susan, jsem v bezpečí. Viděla jsem zprávy. Děkuji. Nesnaž se mě najít. Ještě ne. Až se zase budu cítit v bezpečí, vrátím se. Miluji ji za nás za obě. Dopis jsem schovala do zásuvky vedle postýlky. Uplynuly měsíce. Dítě sílilo. Smála se, lezla po 4, tahala mě za vlasy a radostně křičela. Když mě uviděla vejít do pokoje, rozářily se jí oči. Pojmenovala jsem ji Hope, ne proto, že byla symbolem, ale proto, že byla volbou. Odmítla jsem, aby nesla hříchy svého otce. Theo mě často navštěvoval. Pomáhal mi instalovat bezpečnostní kamery kolem domu. Učil mě, jak šifrovat soubory, instalovat výstrahy, zůstat v bezpečí. Stal se součástí rodiny, té, kterou si člověk vybere. Karla jsem už nikdy neviděla. Poslal mi prostřednictvím svého právníka zprávu, že by mi to rád vysvětlil. Ignorovala jsem ji. On si vybral. Já také.
V den prvního výročí svatby jsem dostala poslední dopis. Byl odeslán z vězení 2 státy daleko. Uvnitř byla jedna ručně psaná stránka. Matko, vždy si mě podceňovala. Myslíš si, že to skončí mřížemi, slyšeními a papíry. Ale některé věci jsou hlubší než soudní síně a některé dluhy se nikdy nesplatí. Houp je moje. Ty jsi jen náhradník. Ale neboj se, jsem velmi trpělivý. Užij si svůj čas. To si užiju. Složila jsem dopis a spálila ho v kábu. Pak jsem vešla do Hopejna pokoje. Spala a svírala v ruce plyšovou hračku, kterou jsem jí dala k jejím pávním narozeninám. Stál jsem tam a sledoval její dech. Tak malá, tak nevinná, tak v bezpečí, alespoň prozatím. A zašeptal jsem slib, který jsem dal od samého začátku. Mohou sledovat, mohou vyhrožovat, ale už se tě nikdy nedotknou. Než jim to dovolím, spálím celý svět. A poprvé od svatebního dne jsem to myslel upřímně, z celého srdce.